tak GLHF. Jo, jo, díky. Jo, jo, ať se daří, pane, hodně štěstí. Jo, díky, díky, taky kluci. Tak, lidičky, půjdem pušnout tu 73. Vidíme, jak to bude vypadat. Zatím to vypadá tak, že ta šance tady je. Teď jsme si vylepšili trošičku ty staty. Ale jak říkám, základní damage máme 677 tisíc. Načež ten, co má tu 72 nad náma, mám 980 tisíc základ. No a ten travel set tím dělá strašně moc. A když to, když, jestli Mikey běháš solo, tak potom určitě k tomu travel setu určitě unitko a unitko hodit na poskoka. Ale samozřejmě poskok musí mít na sobě ten relik, takový ten talisman, který mu dává, že nikdy nemůže zemřít. Tím pádem ta damage od něj, těch 50%, kterou on dostane, za tebou nepůjde. A půjde to jenom jednosměrně směrem od tebe k němu. Jo? Takže lidičky, 73, jdeme na to. Držte si palce. Jdeme pušnout 73. Máme tady elitku první. Elitka, která nám odlítává. Teď jsem tam zůstal vyset ve výbuchách, musel jsem použít flašku, abych si to nahodil zpátky, ty životy. To bylo hodně nepříjemný teďkon. To bylo víc než nepříjemný tohleto. A Jitku si vezmeme sebou. Tak se dělá nějaký progres postupný, ještě bychom potřebovali tady nabrat nějakou jednu Jitku, tady už je cesta dál dolů. Opravdu tvrdá, nekompromisně. Teď si zavřem paragon a jdeme dál. Teď jsme tam dostali načaržováno. Respektive jsme tam dostali knockback, úzký uličce mezi arkejnama. Padly nám díky tomu cooldowny. A vypadalo to hodně nepříjemně. Takže elitku si budeme tahat za sebou. To hezky prochází v těch moltenech. Vypadá, že jsou tam i nějaký vortexy. Teď jsme dostali knockback. Tady máme další elitku. Budeme muset prostě nějak udělat tady na tom rohu díky Markénům. Lidka down. A jsou tam frouzny. Už není dobrý.
Tak, vodku si vezmeme sebou. Tam, že za náma půjde. Takže si jí moc nechce. Která se healuje. Ty dole. Jaký progres tam je? Není to nic závratného. 7 je to 73. Tu damage máme opravdu nějakých 300 000 někde úplně jinde. Takže co tady máme, Illusionista, Orbiter, aby celkem mohlo být easy, vidíme, jestli ten Orbiter nás tam tolik nenašrtí. Zatím to vypadá v pohodě. Takže jsme na hardcoreu, pušujeme top jedničku. Pokud se nám povede pušnout tato GR-ko, tato 73, budeme top 1 v Evropě. Uvidíme, jak to bude vypadat. Zatím to vypadá, že máme našlápnuto. Uvidíme, jak moc nám budou přát ty GR-ka tady, tedy ty mapy. Zatím to nevypadá na žádný zázračný progres. Máme štít, takže zkusíme někde najít rychle elitku. Musíme to dělat na elitkách, ten progres. Takže to vypadá, že tahle mapa je úplně bez elitek. Už nám zastaví progres, ale máme tady elitku. Není to Juggernaut. Což je dobrý. Máme štít, takže nás Arkany netrápěj. No ten Marat, co tady je, nechtěl bych tady být bez štítů. Říkám na rovinu. Že atakujeme 73 GR-ko na hardcore za Barbara, což znamená, že pokud se nám to povede, tak bychom se měli přesunout na top 1. Aspoň na chvilku. Tak, štít nám končí. Máme tady další elitku, jsou tam Molteny. Jsou tam Poisoný Jailer. Jailer nás netrápí, tak jak by se mohl zdát. Protože tím, že skáčeme, tak z toho jailu klidně vyskočíme. Ten poison nám tam dělá větší zlo. Ten mortar taky. Tak, teďku máme down. Je ne, kde, až teďko. To přeskočil. Jdeme dál. Máme další elitku. Musíme zjistit, jestli to je Juggernaut, nebo není. Není to Juggernaut. Má Frozeny. Vypadá to, že to je jenom Frozen Pulse. Tak uvidíme, jestli se nám tam neobjeví. No, je tam Knockbacky. Ale jsou tam Frozeny, jsou tam Frozeny. Jsou tam Frozeny, i kromě toho Frozen Pulse. To už není úplně ideální stav. A teď jsme tam zmrzli. Tak nakonec se nám povedlo tam vyskočit v poslední chvíli. S posledníma životama. Nepoužili jsme ani plaštu. Teď máme tady nakročeno dobře, protože máme cooldowny schozený, máme channely. A ty elitky, tam byly dvě lidičky, tam byly dvě elitky, já jsem to vůbec nevšim. To znamená, že tam byla ještě nějaká elitka pod ní a tam měla ty Frozeny, protože ta jedna, na kterou jsem si zacílil, tam neměla, tam měla Frozen Pulse. Proto nás to tak překvapilo, tak to bude ono. Každopádně jsme tam dali obě dvě najednou. To je dobrý. Tak si zkusíme vzít nějaký mobky ještě na cestu.
Mělo by to další elitku. Samozřejmě ne Juggernauta. Tady máme další elitku, máme tady Andarídy. Andarídy jsou dobrá mobka, silná, ale dává výborný progres. No a teď musíme udělat jednu základní věc. A to je to, že si musíme tady zavřít ten Paragon. Kdybychom se na něj klikli v průběhu boje, bylo by to hodně nepříjemný. To se nám stalo. Tak, jak je na tom elitka? Elitka je elektrická, knockback, není to Juggernaut. Celkem pěkně nám padá dolů. Tak uvidíme, jak to bude vypadat dál. Jinak samozřejmě jsme na hardcoreu. A pošijeme to ve velkém stylu. Uvidíme, jestli se nám povede teda hitnout. Pokud nás už někdo nepředběh se 73, tak bychom měli mít nakročeno na top 1. Líbil by se nám nějaký pylon, takhle by se nám líbila i elitka, co budeme povídat. Máme tady další mapu, je to Westmarch. Není úplně ideální mapa. Tak máme tam výzvu na boj s velkým zlem. Tady máme elitky v nedohledu. A tady máme elitku. Teď jsme se tady kousli trošku, si budeme muset posunout trošku dozadu. Problém je, že tady máme samý oštěpaře. A ty damage od těch oštěpařů jsou opravdu nepříjemný. Jsou velký. A hodně bolej. Máme bose. A koho tady máme? Je to Razer. Doufám, že to proběhne v cajku. Uvidíme. To všelijak, Razer je hodně nepříjemný, je elektrický, vidíte to sami, že neúplně se mi teďkon daří, zase tam i blbě schodil cooldowny. Jinak samozřejmě vytvořte si nějakou aktivitu na chatu, protože po tomhletom rektu si dáme nějaký tovary za odměnu, že jste tady. A jsme v pasivce, a jsme v pasivce, a to není dobrý, lidičky. To není dobrý. Razer nám tam poslal damage, která není vůbec dobrá. Je to tato, jsou to tyhle ty paprsky. Budeme to tady teďko hrotit tímhletím způsobem. To necháme za sebou běhat. Teď jsme tomu jen tak uhnuli. Máme pasivku zpátky. Teď jsme tomu zase uhnuli. A jsme znova v pasivce, lidičky. Jsme znova v pasivce. A to není dobrý. Razer tam posílá jeden paprsek za druhým.
Jeho to taky nebaví. No tak teď to bylo těsný, teď to bylo hodně těsný. Je to tam, top jednička! Je to tam, top jedna v Evropě, 14.32. Bylo to přes pasivku. Bylo to přes pasivku teda tlačený, viděli jste to sami, ale je to tam. Každopádně tam jsme měli fakt dvakrát štěstí, že jsme se tam minuli těm paprskům. A je to tam. Top 1 v Evropě na hardcore za Barbara. Samozřejmě dneska večer už nebudeme top 1. Tam nás určitě někdo převálcuje, což je jasný, ale jako je to tam lidičky. Je to tam. Můžeme se na to podívat. 73. Je to tam. Tak, teď jsme...